Vítám vás u pořadu Kápni božskou, opět popoledně krátce. Dnes speciální vysílání v pátek, protože jindy vysíláme ve středu. A to speciál k nedožitým narozeninám mistra Karla Gotta. A já ve studiu už zdravím Moniku Absolonovou. Krásný den. Producenta Jany Sesedovského. Hned na úvod bych vám oběma velmi rád poblahopřál k úspěšnému vystoupení na Karlštejně, kde jsem měl možnost sám být. Bylo to úžasný. To byla nádherná, nádherně si zpívala. Jany, se k tobě mám nějaký připomínky. Ano, to, prosím, začni. A to, že jsem se tam dozvěděl, že to bylo s podtitulem Naposledy spolu. Naposledy společně, ano, bylo, protože myslím si, že nastal ten čas, kdy by se měla udělat minimálně pauza několik let, než další královny zaspívají. Tak ono to končilo Hankou Zagorovou, tak pojďme nedělat Zagorku teď. Tak pár lety budu dělat. Dobře, já se budu těšit na to, že já to tady není. Já chci moc poděkovat Janisovi za tady ten jako výjimečný nápad. Vždycky každý ten koncert, já jsem měla možnost tam být šestkrát, protože to počítali den po koncertě. A vždycky to je jako krásný a člověk se na to strašně těší, zároveň se jako bojí pochopitelně, ale je to radost být tam s těma úžasnýma kolegyněma a my jsme si to opravdu moc užili a děkuji Janisovi fakt za tady to, protože těch koncertů nebo těch možností, kde člověk může takhle společně s kolegama vystoupit a užít si to, už moc není. Tak to fakt byl skvělý nápad a já doufám, že si to rozmyslíš. Ne, mám radost a bez zpěvaček jako si ty a jako jsou kolegyně by to ani nešlo, takže je to oboustranná radost. Já teda se přiznám, že s váma oběma vykám, protože se známe opravdu už jsou to léta. Vykám. Vykám, děkuji za opravdu pionýrko. K tomu se dostaneme později. Ano. Ale protože se známe skutečně léta. Já si tě pamatuju ještě jako brejlatou holčičku na vystoupení na Václaváku. To ti bylo ještě nác. Brejle mám pořád. Ale, akorát to maskuju čočkama. Ale sněla jsi tenkrát o tom, že by se s tebou mohla stát královna? Královna popu a vystupovat s takovýma hvězdama, jako byl právě Karel Gott, který tak je určitě nekorunovaným králem. O tom snila, ale moc jsem si nemyslela, že se to může stát. Měla jsem to štěstí, že jsem Káju měla možnost potkat, ještě když mi bylo 16-17 a začínala jsem, protože jeho tehdejší, myslím si, že řidič Smola, pamatuju si ho, jo. Tak jeho žena se mnou trénovala tanec a něco ve Skarlově, já jsem byla v teplákách, já jsem si představovala, že až jednou potkám pana Gotta, tak budu prostě nějak pěkná. Já tam jela v teplákách z tanečního tréninku a on byl strašně milej a dal mi dvě takové životní rady. Takhle, Kája byl milý vždycky a vlastně na něm bylo jako absolutně výjimečný, že to, a myslím, že Janis se připojí, že to, jak se prezentoval před fanouškama, divákama, tak on takový byl i v soukromí. V soukromí bych řekla, že byl ještě trošičku zábavnější, odvázanější, ale prostě byl boží a je boží a vždycky bude. A tenkrát mi dal dvě zásadní rady a ta jedna, ať vstupuju na jeviště jako vítěz a ta druhá, ať neměním kantory zpěvu. Tak já jsem se toho držela. A v životě by mě nenapadlo, že potom několikrát se s Kájou budu mít možnost setkat. Dokonce jsem s ním měla dvě turné. A jako host a byla to jako vždycky velká radost. A k tomu se asi dostaneme. Určitě. Janis, ty jako producent to máš se zpěváky a umělci velmi těžký. To si nebudeme nalhávat, většina z nich má nějaký, a ty nenarážím na Moniku. Teď vůbec nenarážím na Moniku, ale většina z nich má nějaký speciální požadavky, a nějaký taky ty svoje vrtochy. Bylo něco takového u Karla Gotta? Ne, u Karla Gotta ne, ten neměl vůbec žádný manýry, dokonce když jsem s ním několikrát spolupracoval, tak si přines i sám ramínko s kostýmem na to natáčení, což není případ všech, Monika třeba taky, nebo další. Ano, to táhla do kalusy na ale kopce. Ale jsou zpěvačky nebo umělci, kteří prostě jako mají na to jako tým lidí, tak Karel byl v tomhle naprosto jako s pokorou a věděl, co k tomu řemeslu patří. Ale jako dal Monice rady, tak mě taky, protože on na Královnách popu několikrát účinkoval, dokonce i s Monikou. A tam mi říkal, že se mu moc líbí ta dramaturgie, jak postavím tu show a že ctím tu zásadu, že se s diváky neexperimentuje. Že tam dám jenom ty jasné věci a žádný pokusy. A on se toho držel i na svých koncertech. Ono samozřejmě s takhle etablovaným člověkem, s takhle zkušeným spolupracovat vždycky něco přinese. Dneska už jste oba dva v pozici, že máte vybudované své renomé, patříte mezi stálice českého showbiznesu. Chodí za vám mladí pro rady? Za mnou jo, mě píšou, abych je zastupovala tak, což bohužel už dneska nedělám. Ale snažím se každého aspoň nasměrovat, aby šel svojí cestou. A vlastně ono to je o talentu, o řemeslu a o příležitostech, které dostanete.
Tak občas se mě někdo na něco zeptá a já občas dávám nevyžádaný rady. Ty jsou prej nejlepší. Ano, ale vždycky je dávám těm lidem, kterých mám pocit, že je ten talent jako výjimečný, nebo že je nějaká drobnost, kterou já bych byla bývala ráda, že by mi tenkrát někdo řekl, takže ale jako necítím se na to někomu radit, ale když se mě někdo něco zeptá, tak ráda odpovím. A pak jsou situace, že radím samovolně a nevyžádaně. Nebudeme si nalhávat, že za dřívější éry, kdy těch zpěvaček tady nebylo tolik, takže tam nebyla rivalita. Dneska ta rivalita musí být ještě o mnoho větší, protože tady každý bojuje. Tak já ti člověče mám naopak pocit, že ta rivalita, nebo aspoň co já cítím, já když jsem začínala, tak mám pocit, že to bylo jako v něčem tvrdší, jako než je to teď. Nebo možná je to proto, že už jsem starší a že už ty věci tě jako nesemilou, ale a hlavně nebo už se máš s těma, pozici. Ale už se s těma lidma jako znáš, tak víš od koho co očekává. Ale já mám jako pocit, že naopak je to teď daleko, jako, nebo aspoň pro mě, daleko jako příjemnější a fakt něco, co jsem, s čím jsem nepočítala, že jsem vlastně v té branži našla spoustu jako opravdu zpřízněných duší a spoustu kamarádů. A můj život je založený jako celý na tom, aby mi ty lidi byli blízký, aby to byli přátelé. Myslím si, že se to mělo hodně společného s Karlem. Tak teď už to tak je, vlastně tím, jak dlouho zpívám od 16, tak už jsem si vlastně našla spoustu jako opravdu blízkých přátel, třeba včetně tady zde přítomného pana producenta. Ale ta rivalita podle mě byla vždycky, nemyslím ve špatným slova smyslu, ale prostě chtěli mít ty nejlepší songy a těch autorů zas není tolik a tak, takže prostě vždycky se snažili být nejlepší, takže to soupeření v dobrým slova smyslu bylo. A je. Ale víš co, já myslím, že to je tak, nebo aspoň já, co já jsem třeba cítila teď na Královnách, že vlastně já to mám třeba tak, že si říkám, holky, dejte to, a když to dají, řeknu, jo, já to zvládnu taky. A přede mnou byla, bylo pořadí písní, a přede mnou zpívala Markéta Konvičková, která byla překrásná, zpívala fantasticky. Byla. A já jsem si říkala, jo, ta to dala, tak teď to nesmím, teď nebudu jmenovat, co jsem chtěla říct v duchu, to nesmím pokazit. Já myslím, že to uneseme. Ne, teď to nesmím pokazit. A vlastně mě to jako inspiruje, když je někdo dobrý, tak tě to jako naopak jako vybudí, nebo pro mě to je jako důležitý vidět jako skvělý lidi. Fenomén God, v čem tkvěla ta hvězdnost Karla? V čem to kouzlo? Protože Karel, já sám jsem to mnohokrát zažíval, tak když vešel do místnosti, tak se všechno změnilo. A je to vlastně pro člověka, který se s ním osobně nesetkal, je to nepopsatelný. Jak vy byste to popsali? Co jste cítili v těchto momentech? No, on měl fluidum, které prostě s tím se musíte narodit. To prostě se nedá nikde zařídit, nikde koupit. To prostě musíte mít. Měl obrovský respekt vlastně od kolegů, od všech, co jsme se s ním měli možnost setkat. A společně s ním, alespoň jak jsem to vnímal já, přišli do té místnosti všechny hity, všechno prostě, co k němu patřilo. Takže to jste úplně byl úžasný, že teď vidíte toho člověka naživo. Money. No, já myslím, že to, co říká Janis, je 100% pravda, ale Karel byl výjimečný jako člověk. On prostě byl nesmírně přátelský, nesmírně přející, hodně hloubavý. Ano, to bylo. Tomu se dostat. Nad čím jako přemýšlel, co by tomu řekli lidi a jak on to vlastně cítí. A byl velmi laskavý v tom nejlepším slova smyslu. A byl přející, což prostě na něm bylo jako fascinující a pořád se chtěl někam poposouvat, jako pořád chtěl něco budovat, bylo strašně vtipný, když mi řekl, na mě už lidi zapomněli, tak jako jsem si říkal, jaká jo, na vás, no jako fakt nejde. A byl strašně pokornej. A myslím si, že to, jaký byl jako člověk, prostě se pak vyznačilo v té kariéře. V podstatě mě tak jako napadalo, když už měl ten blik, jsem si říkala, jak je možný, že tenhle člověk takhle pokornej, pracovitý, jaký poctivý, že vlastně dosáhl takovýhle výsledků, že vlastně čeká, že by ho někdo mohl za tu dobu jako zašlapat, nebo že, ne, a on se vlastně jako nedal, ale možná to bylo právě tou jako povahou. No byl výjimečný, jako jasně, že zpěvák, ale myslím, že tam bylo strašně důležitý, jaký byl člověk a že ho prostě lidi měli automaticky rádi, že ho respektovali, ale ty jsi ho měl prostě rád, protože prostě byl fajn. Janis, byl ten hlas opravdu zlatým hlasem Evropy? Naprosto výjimečný. Absolutně. To bylo v době Toma Jonese, nebyl jiný hlas než Karel Gott v té době. Opravdu výjimečné. No, a když si pustíš ty staré nahrávky, ale jako starý, myslím, když mu bylo třeba 40, tak prostě nechápeš. Jako je spousta skvělých zpěváků, ale těch jeho kvalit,
to málo kdo jako dosahuje. Vy jste oba dva odborníci, vy znáte se v hudbě, ale pro běžného lajka, v čem byl tak výjimečný? Barva hlasu, nasazení, intonace, přesnost. Muzikálnost, frázování, nejenom tóny, ale prostě to, jak dokázal interpretovat ty skladby. To a je výraz, že jo, no. Nějaká emoce, kterou ti předal. A já prostě miluju některé písně a stále od nich pláču. A vlastně mě to jako, a pořád něco jako objevuješ novýho. Jako, a vlastně vždycky byla příjemná i ta společnost s ním, když bylo před koncertem, po koncertě nebo i na nějakém vystoupení, na natáčení. On byl vždycky jako zábavný, vždycky byl nositelem takový tý, nositelem dobrých zpráv. Ano, pro, tak on byl i nositelem dobrý nálady a měl strašně rád vtipy. Mm-hmm. Já jsem mu je často vyprávěla. Já měla takový období vtipový, když jsem třeba přijela na Karlštejn klub, jsem vyprávěla vtipy a po hodině všichni opustili ty kuchyni a odešli do vedlejší místnosti. Ale třeba Karel tohle nikdy neudělal. Ten vždycky je byl zdvořilej. Ano, Karel, strašně no, zdvořilej. A vrátím se jenom třeba moje Vánočka a to, že jsem jim jí pekla domů a což jsem se jako vnutila na Bertramku, protože pro mě byl Karel nejenom všechno to, co jsme tady řekli, ale taky symbolem Vánoc, protože prostě ty vánoční jeho věci jsou nadčasový, vždycky budou. A já jsem jim prostě vždycky přivezla domů Vánočku, protože jsem chtěla toho svého Ježíška vidět na štědrý den. A jednou jsem prostě nějak vylepšovala recept, trošku se mi nepodařila a místo cukru krupice nebo krystal jsem tam dala moučka, ono to začalo kvasit a ty Vánočky mi všechny zhořkly, těch 20 Vánoček. Ale vypadaly fantasticky, vypadaly jak modelky, vůbec se nerozjeli, všechno bylo super. A teď, akorát chuťově to nebylo úplně nic moc, no. Ale jako dalo, ale nebyla to hitparáda. A já jsem to ochutnala a teď si říkala, že to je průšvih, že jo. Takže jsem obvolala ty lidi, že jsem se omlouvala, že to byl můj experiment. Pak mi jeden kolega říkal, rodiče jsou chemici, tam došlo ke kvašení. Prostě. A říkala, no nic. A volala jsem pochopitelně i Gotum a Ivanka mi říkala, no Moni, letos to jako není dobrý. A ten Karel, jak prostě byl vždycky gentleman a nikdy by ti to jako úplně neříkal, ne, já jsem si toho skoro nevšiml. No. Já jsem si na to dal máslo a džem a bylo to vynikající. Jo. A vlastně já z něj měla největší stres a on ti vždycky všechno odpustil. Bylo fantastický. Ty sama si zmiňovala, že pro tebe patřil k Vánocům. Janese, k čemu u tebe patří Karel Gott? Synonymum no, Karla Gotta. Já ti do toho, víš, co ještě pro mě je? Slavnostní chvíle a zlatý hřeb večera. Jo, to vždycky on ano. Přišel poslední a bylo jasný, to byl jasný konec veškerých show. Pro mě Zagorová, Gott, Vondráčková, nebo ano. Vondráčková, ano. Zagorová, Gott. Ty největší hvězdy. Pro mě, ku podivu, já ho mám spojenýho s tancem, i když víme, že Karel byl specifický tanečník, ano. Že jo? Ano. Dělal, ale protože my jsme se vlastně seznámili tak, že jsem udělal křoví. V pořadu Sejdeme se na výsluní, to bylo v roce 85. A už tehdy jsem si všiml, jak je vtipný, protože tam se dělalo Zvonky štěstí a nějaká vánoční písnička, taková tralala. A on seděl v šatně a pouštěli jsme si videoklip Thriller od Michaela Jacksona. On říkal, no a příště budeme dělat tohle, jo, protože tam se, že ty breakdance a všechno možný. No a pak jsem vlastně s ním jezdil po Německu i západním Německu jako tanečník, takže já ho mám spojený především s tím, jak s ním nebo za ním tancuju rock and roll. To je hezký. No. Já si pamatuju, jaké bylo vaše poslední setkání s Karlem Gottem. Já předpokládám, že to bylo na Jezerce, v divadle na Jezerce, když slavil narozeniny, nebo to bylo takové to všeobecné? To bylo jako jedno z posledních, já jsem potom... Kde lidé netušili, že se s ním loučí a vlastně slavili jeho narozeniny malinko předčasně. Já myslím, že už jsme jako všichni trošku tušili, ale nikdo si to nechtěl připustit. Já jsem potom ještě, já jsem se kvůli Kájovi naučila buchty s tvarohem, protože on je měl moc rád. Takže se moje na narozeniny a co takovým člověku, jako je Karel, prostě přinést k narozeninám něco, co si sám jako neudělá. A to prostě on měl moc rád jídlo, on byl prostě labužník a vždycky, když člověk k ním přišel na návštěvu, tak to všechno, ale to nechci zacházet do detailu. Takže já jsem viděla Káju 14. července 2019 naposled u nich doma a tam jsme si povídali s Ivankou, já jsem přijela tenkrát s Matouškem, se svým malinkým synem, s těma buchtama. Karel byl jako rád, myslím, že tenkrát jsem dala nějakou fotku na sítě a pak jsem ho ještě viděla na jedné soukromé oslavě u mých kamarádů a kde nás tam bylo jako spousta lidí, který měl Kája asi rád. A to bylo naposledy a bylo to na začátkem srpna. A
pro mě bylo jako šílený, když jsme odcházeli, jsem odjížděla a tak jsem mu mávala a Kája mi mával, takže pro mě je poslední jako setkání s Kájou takový a já jsem se ho vyfotila. Já tam mám jako tu fotku v mobilu, že mi Kája mává na cestu. To je krásný. On pak 1. září nás opustil. 1. října. Pro mě to byly, já mám 27, vím to přesně, protože 27. já mám narozeniny a bylo to poprvé, co mi Kája nezavolal. Vždycky mi s Ivankou volali v různé hodiny, většinou v noci. A tentokrát, takže jsem si říkala, že už to asi není dobrý. Říkali jsme, že je to oslava nedožitých narozenin, že půjdeme. My jsme tehdy, když byla ta Jizrka, byli pryč, ale my jsme se viděli teda trošku dříve na Mamma Mia, kdy přišel podpořit vlastně ten muzikál a kdy byl i na jevišti, už bylo zřejmé, že teda není úplně zdráv. Ale byl to ten Karel, co říkala Monika, že přišel jako vítěz. I když prostě jako už měl třeba nějaký potíže, nebo určitě měl, tak to nedal znát a neobtěžoval tím okolí. Prostě byl prostě to ten Karel Gott se vším všude. Karel, musím říct, zasmíněl právě, já jsem ho viděl na té Jezerce naposledy, kde jsme na něj čekali a doufali v rozhovor. On opravdu asi ve 3 ráno vyšel a plně odpovídal. Ivanka, tenkrát jsem na to pohlížel taky trošku jinak. Měl jsem pocit, že kůrie nám brání. Ne, a pak dneska, jste si uvědomili, dneska na to koukám tak, no, že opravdu ho chránila s ohledem na jeho zdravotní stav. Ale on odpovídal do poslední otázky a naplno a šťastný byl. Já přesně vím, kdy odcházeli, protože já jsem si tam s ním povídala, klečela jsem mu u nohou a říkám, a protože já jsem vždycky byla nějaká taková, nevím, s ním v tomhle smyslu vždycky, on to říká, já zásadně nejet třeba na rautech. Já si v životě z toho neviděli jíst. A mě bylo jako jasný, že má třeba hlad, ale to už je x let zpátky a já, Kájo, nemáte hlad. A on, asi trošku, já říkám, tak pojďte tady za roh. Já ho vždycky někde uklidila a přinesla jsem mu jídlo. A to jsem třeba dělala i před koncertama, že jsem vyhodila ty lidi ze šatny. Takže trošku jsem byla furt já, ale byla jsem milá. Ochranitelská slepička se ti říká. Ano, trošku jsem tohle. A tam jsem vlastně si říkám, Kájo, jste v pohodě, nejste už unavený. A on trošičku, říkám, jdu sehnat Ivanku. A Ivanka vlastně, jak se tam taky věnovala lidem, takže během 5 minut odešli a vy jste je teda ještě zdrželi. Ale bylo jasné, že už Kája byl jako unavený, ale ten večer byl překrásný. A já doufám, že se třeba ještě někdy, že to Ivanka třeba rozmyslí, že to někdy uveřejní. Janisi, vím, že jedna z velkých osobních křivd Karla Gotta bylo Anticharta, kterou on i ve svém dokumentu posledním zmiňoval. On vlastně byl odvážný, když se na to podívám dneska zpátky, protože když vy jste se s Pavlem brali na Kroštejně, nebo brali, vstupovali do registrovaného partnerství, tak bylo spousta ještě hlasů proti a on neměl problém veřejně jít a plně se za vás postavit. Jak ty na to koukáš no, dneska zpětně? To bylo odvážný, protože on byl ten že symbol, ten dobyvatel ženských srdcí a tohle bylo vlastně jednoznačná podpora gejů, takže to bylo velmi odvážné a velmi jsme si toho cenili. On nám tam tehdy řekl, žijte, jak vám je vhod, to vám přeje Karel Gott. Dokonce nám i zaspíval Ukážu ti cestu rájem, přímo na tom obřadu, takže to bylo dojemný a nezapomenutelný. No. A ty tady máš knihu. Úplně náhodou tady. Ne, já jsem tě o ní žádal že mám knihu, jako jeden z dárků, co jsme od nich dostali, nám dal tu monografii svých obrazů a napsal tam, milí chlapci, mějte se rádi tak, aby to všichni nejen zaregistrovali, ale možná i trochu záviděli. Karel Gott. No samozřejmě rádi přefotíme a přineseme v deníku Blesk, kde si to budete moci přečíst. Na tom obřadu byla obrovská spousta. Já myslím, že takové společenství hvězd, které bylo ve váš den, už se tam nesešlo ani na královnách no, popu. Bylo to v době, kdy ještě všichni žili. No, byl to výjimečný den, naprosto Jasný. Výjimečný den. Monika byla taky. Tak. Monika zpívala Láska má stůňu, Karel Svoboda tam byl, Karel Gott, Láďa Štajdl, všichni. Ale i herci, prostě. A jenom chci říct, že ten obřad byl nádherný a ten mejdan potom byl jako úžasný a všichni, to jako nebývá obvyklý, František Janeček, nebývá obvyklý, aby tam ty lidi všichni takhle zůstali celou dobu, fakt jsme si to jako nesmírně užili, byla to jako oslava,
vašeho vztahu, vaší lásky, ale i toho, že vlastně jsme se všichni díky klukům mohli takhle hezky sejít. No, a ta branže se za nás fakt postavila, tak to bylo fakt krásný, nezapomenutelný. Jak oba dva, když trošku odbočím k tomu tématu. Jenom se vrátím k tomu, já si myslím, že Karel byl nesmírně statečný, zřejmě ta anticharta ho hrozně jako trápila. Jo, a já musím říct věc, která trápí mě, že po jeho odchodu, najednou, že jo, média, pochopitelně všechno, a jedna televize vlastně si na tady tom úplně založila nějaký pořad. A já byla tak rozčílená. Říkala to, jako kdyby ten Karel nic v životě jiného neudělal. A tohle se jako nedělá. A musím říct, větší ikonu tady jako nemáme a mít nebudem. A tohle jako moderovala to jedna moderátorka a já ji od té doby nemám ráda. No, protože ale on byl prostě zneužit v ten okamžik, protože zneužili toho jeho mediálního dosahu na veřejnost prostě. A já jsem o tom mluvil s Václavem Havlem, protože když jsem produkoval v pověření první dámy poctu Václavu Havlovi, které? První dámy Dagmar Havlové. Dagmar. Tak jsme dělali, když pan prezident Václav Havel odcházel z úřadu, tak jsem měl právě v pověření Dagmar Havlové to na starost. A s paní Havlovou jsme probírali hosty, kteří připadají v úvahu. A padlo jméno i Karel Gott. A samozřejmě někteří lidé z toho okolí byli proti, protože říkali, no Gott, přece když podepsal tu antichartu. A Václav Havel tehdy řekl, že Karel Gott patří k Česku jako hora říp. A že samozřejmě by tam neměl chybět. A myslím si, že stejně to řekla i paní Marta Kubišová a úplně jednoznačně i v tom dokumentu. A tak mě prostě vlastně vadí, že někdo něco takového jako pak vytahuje v době, kdy ten člověk jako odejde. Myslím, že mám s Martou velmi přátelský vztah a několikrát jsme tady s ní točili třeba i k 80. a ta se k tomu vyjádřila zcela jasně, že právě Karel Gott byl ten, kdo třeba za její stopky byl ten, kdo za ní jezdil a sám jí pomáhal, finančně. Chodil za ní lobovat a hádat se na ústředí, takže tam rozhodně u paní Marty Kubišové nemůže být o tom. A já si právě myslím, že když lidi, kterých se to dotýká, mají k němu takovýhle vztah, tak nechápu, proč někdo jiný to soudí. Tak doufám, že jsme třeba aspoň trošku pokusili se smít tu nálepku u Karla. U Karla Gotta třeba i tímhle tím. Říkáš to dobře, říkáš to správně. Jako, když prostě těch lidí se to týkalo a oni s tím nemají problém, ne, tak proč si bez má někdo? Kamenem to prostě. Přesně tak. Co jste říkali vlastně na aktivity Ivany Gottové po úmrtí nebo po odchodu Karla Gotta? Ivana přišla jednak se vzpomínkovým koncertem, s knihou, s dokumentem. S dokumentem a byly samozřejmě pozitivní hlasy, byly i negativní, ale já co si pamatuju, tak vím, že Karel Gott sám tyhle ty věci naplánoval, ano. Že ji zaměstnal. Jako Karel moc dobře věděl, že ten konec se blíží a na ten konec se jako překvapivě pro mě teda vlastně nechápu, kde bral tu sílu a on to měl jako motor a prostě chtěl ten svůj život nějak jako uzavřít a donaplnit a dovysvětlit, tak to udělal. Myslím, že Ivanka to zvládla jako skvěle, klobouk dolů. A myslím, že jí to muselo stát strašný energie, strašný síly a nervů. Ne, určitě. A ta Ivanka to dělá velmi vkusně a má můj obdiv, že to celý ustála. Ono to opravdu, zaprvé se o něj velmi starala. Do poslední chvíle. To jako je obdivuhodný, ano. Protože máme zkušenost třeba osobní s takovouhle nemocí a je to fakt jako náročný. A teď ten jeho odkaz, on je opravdu pečuje s velkou jako láskou a je to vkusný všechno. Takže ten odkaz je v krásných světlech a tak, jak by to Karel chtěl, takže je to v pořádku. Určitě a mě vlastně se musím smát, jak Kája byl, jak jsme se bavili o tom, že hloubavý a všechno řešil, tak Ivanka vlastně to má, jak spolu žili dlouho, tak to mají podobně, tak vlastně se taky všechno vyvažuje. Ale je to vlastně strašně jako hezký a to, co řekl Janis, Vy tři se shodneme na tom, že je to mladá ženská. Stejně stará jako já. To je mladá, úplně holčička. Nebude mít Ivana třeba těžký najít dalšího partnera? Takhle to se ptáš mě. Ptáš mě, myslím, že jsem tady nějaká vztahová poradkyně. A tak pojď. Myslím si, že to bude jako nesmírně těžký. Najít někoho, kdo by byl srovnatelný s Karlem, to vlastně ani není možný. A jako pro ní. A navíc si myslím, že chlap, který by zaujmul to místo po Karlovi, prostě to je kombinace, která je opravdu nesmírně těžká. Jo, jakože vlastně on byl tak osobitý, že pro Ivanku bude těžký a to neměřit stejným metrem. A je otázka, jestli ho bude vůbec hledat.
No. No tak jako její 46-7, no. Viď? Tak jako tak sám víš, že v našem věku ještě plně žiješ. Ano. Že a my jsme na druhou stranu, starý všichni. No, ano. To jsme dneska zjistili. A na druhou stranu prostě, aby ten chlap nějaký musí mít opravdu, být to silná osobnost, aby tohle jako ustál. A kde ty máš nějakýho chlapa? Ty no tak... Vítěch je s tou silnou osobností. Všichni ho přejeme. Ano, všichni mi ho přejou, no. To jako roztopí. No, já ti poradím malinko, já seděli jsme na Karlštejně, tak chce to nevyhledávat jinou orientaci. Já prostě miluju geje, takže jako, a oni milují mě a mě to s nima dobře. Ale pro život s tebou to úplně není ideální, jako jo. No ne, ale tak jako, hele, dostala jsem na Karlštejně strom, někdo mi ho musel odníst, tahla jsem to nejdřív sama a pak se prostě objevili kamarádi. Ale já vím, že to je jako těžký, ale myslím, že to je těžký, protože, no to nebudu rozebírat, prostě proč máme... To už jsme rozebírali u nás přesně, já jenom chci říct, že jsme, ano, že jenom je to jako strašně vtipný, protože si pamatuju, ty řeknu takový drb, že Kája, já jsem se kdysi nějak jako rozešla a občas jsme s Kájou se mu sdílela nějak svůj život a nějak během koncertu jsem to jako řekla, že jsem smutná a Ivanka říká, no, se vrátila z té dovolený, že byli někde v Řecku tenkrát v létě a říkala, já tě úplně nesnáším a já říkám, proč? Ona, Karel 3 večery řešil, jak to, že ty nemáš chlapa, já ne, a k čemu došel? No tak to nebudu rozebírat. Ale... došel, ne, to je jedno, a byl jako roztomilej, že Kájo, když si něco svěřil, tak ona tím fakt a opět to, tím svým způsobem ze všech stran jako přemýšlel. Já si vzpomínám na setkání před Bertramkou, kde jsme pro magazín Blesku s Karlem Gottem fotili 75, k jeho 75 nám 75 růží pro Gotta, což bylo 75 krásných dívek, které přinášely každá jedno růži. On těch 75 růží bylo poměrně velmi těžkých. Ano. A furt jsme mu to chtěli odebírat a my střelili, vám pomůžeme. On nechtěl a když se tam čekalo vlastně nějak na slunko nebo něco, tak on stál, skutečně vykládal jednu židovskou anekdotu za druhou a musím říct, že on opravdu, jak ty jsi říkala na začátku, v tom soukromí byl mnohem zábavnější, měl i takový nekorektní humor. Ano. Ale pak taky byl. Dokázal různé... Strašně. Dokázal rozjíždět různé teorie a konspirační teorie. Ano. Pojďme k tomuhle tomu tématu. Já ještě k tomu jeho humoru. My jsme jednou vymysleli i s Karlem Svobodou takový hec, že řekneme, že nastupuje do muzikálu Drákula. Ale nebyla to pravda. Ale skutečně se to uskutečnilo, udělali jsme i podpis smlouvy, pozvali jsme média, všechno, pak to nakonec vyšlo na apríla, aby bylo zřejmé, že to je apríl, ale on do poslední chvíle hrál tu hru, že ano, už si zkouším kostým, já tam budu hrát v tom Drákulově. Takže on dokázal hecovat, to měli společný s Hankou Zagorovou, když dělala Hogo-Fogo, tak taky tyhle nachytávky a tak. To fakt bylo výborný. Pokud jde o ty jeho konspirační teorie, tak my jsme u něj jednou spali v Ivanský vile po večírku u Karla Svobody. A jako bylo to báječný všechno a Ivanka šla dělat snídani a on, pojď, si můžeme si něco jako probrat spolu. Co si myslíš o těch iluminátech? A já jsem, ježišmarja, teďka co jako my provedli? On skutečně jel v těle konspiračních teoriích, že je svět ovládán ilumináty. A musím říct, že to bylo dávno, že třeba v roce 2005 nebo tak. A že dneska kolikrát si říkám, jestli on to vlastně nevěděl dřív než my všichni ostatní. Jo, že možná na tom něco je. Určitě. Jak by podle vás snášel to období pandemie, které my jsme vlastně, on odešel na začátku tohoto období. A... Myslím si, že ne dobře. Ne dobře, určitě. Ne dobře, ale možná by řekl, že došlo na jeho slova. Já si právě myslím, konspirační teorie jsem s ním úplně do detailu nikdy nerozebírala, ale je pravda, že ty náznaky tam byly. A ten humor měl úžasný a vždycky všechno jako komentoval. Já si pamatuju, když jsem čekala druhého syna, tak já jsem moc neříkala, že to bude kluk. A Kájovi jsem to řekla před koncertem, říkám, Kájo, tak já budu mít druhého kluka. A ono, takže jsem vás nepotkal dřív, nebo s tou Ivankou, že jsme se teda nenaplánovali. Já samý holky, vy samý kluky, to musím. Protože vždycky a měl rád prostý vtipy, to, jako, to bylo super. Já, když se stavěla O2 Arena a byla tam jenom jako opravdu džuzná, tak já jsem se tam byla tenkrát podívat, nevím proč, já jsem tam byla pozvaná, pochopitelně byl tam Karel Gott a my jsme tam spolu chodili po té stavbě s tou Helmou. My ty fotky máme tady v systému dokonce. A já jsem říkala, proč jsem tady já?
protože tady je Karel Celat, co bych asi kulturně dělala. Tak jsem tam s ním jako chodila, mě bylo asi 26, tak jsem tak jo, už jsem se pak nudila a Karla tam všeho všichni, pochopitelně všichni potřebovali s ním fotku, si s ním popovídat. A on, vy se nudíte. No a já mu začala říkat všechny zprostý vtipy, který jsem a jeho to hrozně jako bavilo. Tak to jenom jsme si to tak jako zpestřili, to, co mě teda nudilo, ale je teda neuvěřitelný, že to opravdu vyrostlo. Že jo? A s Karlem jsem tam pak několikrát zpívala. Karel byl takový diplomat, že i když jakoby některého z kolegů dvakrát nemusel, tak přesto to nedával najevo. Ale třeba teď na Karlštejně zazněla posta Hance Zagorové a Karlu Svobodovi, kde zazněly teda i písně Karla Gotta. A s Hankou oni měli výjimečný vztah. Jo, já myslím, naprosto přátelský, určitě. A, no, strašně se respektovali a moc se měli rádi. Jo. A musím říct, že Hanička to jako to jeho onemocnění jako prožívala hodně. Ale pak přece ho pozvala do Lucerny, kdy on po nějaké části léčby vlastně si poprvé objevil na veřejnosti a neohlášeně vlastně zase tou. A to byla pro něj i velká podpora, jako i psychická, jakože pojď zase před ty lidi, protože ona věděla velmi dobře, tak jako i v jejím případě, že to jeviště miluje. No ne, to, ale já jsem tam byla tenkrát na tom koncertě, bylo to úchvatný. No. A ten Karel navíc přišel a strašně mu to slušelo, jako vlastně to vypadalo, že nebyl po nemoci, ale že byl v nějakých ozdravných lázních a byl fantastický. On se trošku říká, že vlastně Hanku Zagorovou jakoby zničilo to, že už věděla, že se nevrátí na koncertní pódia. Měla ona to tak, že se ho snažila toho Karla jakoby zachránit, že tohle opravdu vnímala svým tak srdcem? To ti úplně do hlavy jí nevidíme, ale myslím si, že to, že ten Karel prostě to, co říkal Janis, že mu tím jako pomohla, že neudělal on ještě vlastní koncert, ale prostě další ikoně na koncertě zaspíval a vlastně z nenadání, kdo jsme to nečekal, bylo to fakt krásný. A Hanka celou tu dobu, kdy zpíval, seděla na jevišti a to bylo jako strašně dojemný. Ale oba tím žili, tím kumštem, jo? Takže samozřejmě, jak říkáš, určitě to neulehčilo tu situaci Hanky, že se určitě nemohla vrátit. Určitě ne. A Hanka si pořád dávala, posouvala si ty cí, jako máme stejnou kapelu, takže vlastně pořád poposouvala, kdy se vrátí a myslím, že se na to jako těšila. A musím říct, že třeba pro Hanku byl hrozně těžký covid. Ona ho strašně špatně nesla a nedělalo jí to jako dobře. A myslím, že ona si uvědomovala, že ta izolace jednak jí škodí, ale jednak, že jí utíká ten čas. Ten čas, ale my jsme si tehdy dost psali s Hankou a ona byla špatná i z té situace, jak třeba se mluvilo o umělcích v nějaké době, jakože prostě chtějí nějaký kompenzace a tak, což ona samozřejmě nepotřebovala, ale jako jí to lidsky jako bolelo, jakože vlastně se dožila doby, kdy to je takhle jako špatný. No. Pojďme trošku zveselej. Karel měl za sebou spoustu zájezdů, třeba do Ruska, do Ameriky. Zažili jste nějaký z nich? Já jsem zažil, já jsem s ním byl v Německu mockrát. On třeba v Berlíně, tam byl tehdy takový plác kultury, to bylo ještě za Totáče, a on ten plác kultury, tam bylo třeba 2000, 3000 míst, 14 dnů den co den vyprodal. To bylo naprostá událost, poslední show točila televize, každý den se zkoušelo, on byl velmi profesionální, jako to málo kdo prostě v té branži takhle držel to řemeslo jako on, vždycky prostě to bylo připravený, vymyšlený, každý spojovák, to, co říkal, prostě měl vymyšlený, to mělo pointu. To nebyla náhoda, jako já tam něco plácnu, ne, on to fakt... Já jsem na náhodu a Karel byl přesnej. No. Přesnej, naprosto přesnej, repertoár vystavěný. A pak jsem s ním natáčeli v Baden-Badenu, takže on byl opravdu mezinárodní hvězda. Mezinárodní. A já mám jeden zážitek, to jsem teda Karla už třeba jednou viděla, už jsem začínala zpívat. A byla jsem na praxi v Německu, právě mám hotelovou školu, kde jsem paradoxně bydlela v takový garáži a chodila jsem každý den pracovat. A bylo to město, jmenuji se Havkruk u Lübecku za Hamburkem, prostě daleko, ale bylo to západní Německo. A vím, že jsem tam šla a jako v parku byly obrovský plakáty Karel Gott, tak jako vlastně já jsem měla, že v zahraničí jsem ho zažila pouze tak, že já jsem tam byla
jako pomocná síla, servírka, a Kája tam vystupovala jako hvězda. Ale já jsem ho tenkrát neznala natolik a bylo mi blbý, jako ani nevím, kolik stál lístek, když jsem to nevěděla. Ale takže tohle si pamatuju, jinak jsem ho v zahraničí nezažila, teda na Slovensku. Tam já vlastně v rámci toho turné, který jedno trvalo 2 roky, bylo tak úspěšný, že se ty koncerty pořád přidávaly, tak jsme hráli jako na Slovensku a tam já jsem teda jednou ho donutila v Košicích, že už chtěl jít spát a já jsem, jak já někdy umím být jako delší, takže jsem Káju přemluvila a díky tomu nás nechali i vlastně v té restauraci, protože Karel byl v tomhle jako vstupenka, že, jo, že nás by vyhodili, ale Karla tam nechali a fakt přišel v šále a byl tam do 3. Jo, a tohle bylo i v tom Německu. On tam měl stejně fanoušku a stejně posedlejch lidí Gotem jako ano. V Česku. Prostě kamkoliv přišel, tak tam prostě ho milovali. Ale i v Čechách, jako, nebo i na tom Slovensku, tam nebyli jenom jako čeští nebo slovenští fanoušci, vždycky jako jezdili prostě lidi ze zahraničí. Mm. To prostě bylo pořád. Stále sledujete pořad Kápni Božskou na Blesk.cz, kde máte také možnost nám psát své dotazy, na které za chvilku se začnu ptát. Prosím, aby směřovali k mistru Karlovi Gotovi, který dnes by oslavil narozeniny. A hned první ptá se nás Jane Luka. Kdyby žil Karel Gott dnes, čemu by se podle vás věnoval? No pořád by zpíval. Pořád by zpíval, maloval, věnoval by se svojí rodině. Mm-hmm. Určitě by si možná pořídil dalšího jako psa. Mně to bylo hezký, Karel měl moc rád zvířata jako psy. Jo, měl. No, naše psy taky znal. No. Jo, my taky, a já vlastně, když jsem si pořídila Jonáše, tak to bylo v rámci jeho turné a vozila jsem ho tam, jemu to jako nikdy nevadilo, já jsem se jako bál, ne, vůbec. Já vím, že asi necelý rok po odchodu Karla Gotta vlastně Stella odešla. Stella, já, nebylo to nějak stejně? Právě, že no. Na úplně stejnou nemoc. Mm. Já už jsem to třeba zaznamenal u Anika, že vlastně, když se léčila z rakoviny, tak její psy potom odešly oba dva. No, ty psy to se snaží sejmout z vás. No. Věříte na tohle? Jo, věřím. Jo, jsem o tom přesvědčený. Naši pejskaři oba dva podporujete blesk tlapky. To víme. To, když jste ve stresu, tak ten pes to pozná. Mm-hmm. Takže myslíte, že mají i tu moc z vás sejmout nemoc? Mají na svý úrovni, takže pak samozřejmě to může dopadnout. Tak další dotaz. Jaká vzpomínka na Karla Gotta je dodnes ta nejcennější a která naopak nejbolestivější? Ptá se paní Jana. Tak nejbolestivější jednoznačně jeho odchod. Hmm. To máme společný. Určitě. On tě nikdy nezarmoutil, Karel. Naopak, ne. Jako tě vždycky potěšil. Takže jedinkrát mě zarmoutil, když odešel navždy. Doteďka mám pochopitelně uložený jeho číslo a mám občas chuť mu jako zavolat a na něco se ho zeptat. To je teda taková věc, která mě jako neopouští, a on byl vždycky laskavý, že on měl často vypnutý telefon, ale ano. Vždycky, když tam našel, jako, tak se ozval. Jo, volal zpátky. Ano, vždycky. A to bylo moc fajn. A těch hezkých historek bylo spoustu, nezapomenu nikdy, když přijeli k ním domů stěhováci, já jsem u toho byla a pak, jak jsme spolu zkoušeli, Ivanka se učila a třídila věci a pak jsme si spolu dělali ochutnávku piv německý. A to bylo fantastický a já jsem si říkala, nebudu před Karlem říkat nějaký zprostý slova, tak to mi vydrželo, než jsme ochutnali třetí pivo, bylo to skvělý a byl to pro mě výjimečný večer, úplně, jako bylo to super. Jo, já myslím, že třeba ten náš obřad určitě byl od něj velkorysý, jak přišel a jak nám přál a pak nám i volal a prostě byl s náma. To jsou věci, které by nemusel dělat, kdyby nechtěl. Je tady hned navazující na tohleto téma. Počkej, promiň, já mám ještě jeden výjimečný okamžik. 16 jsem měla svůj jako jeden z prvních koncertů vánočních a já jsem tam Karla zvala a on přišel a my měli spolu vánoční duet. A představte si, že on normálně, ten můj Ježíšek přišel 23.12. a zaspíval to tam se mnou. A tenkrát bylo jako výjimečný, že já jsem, že ho nevěděla, protože to už bylo po nemoci, to bylo takový. A já jsem nevěděla, jestli vůbec dorazí. Hmm. A vlastně jsem ty lidi, věděla jsem, že tam je, poprosila, jestli by byli tak hodní a nenatáčeli to, aby jsme to nechali v dnešní době mobilních telefonů, kdy všichni točí, streamují. Aby jsme si to nechali tuhle chvíli jenom prosila. Poprosila jsem i proto, že jsem nevěděla, v jaký formě Kája přijde. Bohužel to nemám natočený ani já. To bylo tak nádherný. Musím říct, že vlastně nikdo by mi neudělal větší radost a byl to asi můj nejlepší dárek k Vánocům.
Dotaz na Janise. Janise, jak vzpomínáte na to, jak Karel Gott vystoupil na vaší svatbě na Karlštejně? To jsme rozebírali. Druhý dotaz k tomu, jak to měl Karel Gott s gay komunitou? Jára se ptá. Já myslím naprosto bez jakýkoliv předsudků, že to vůbec neřešil. A vůbec. Bylo to i tím, že jezdil ven, tak znal prostě ty lidi, znal lidi ze show businessu prostě. A vůbec, já myslím, že to vůbec neřešil, kdo je jak. To šlo mimo taky. Něj prostě. A tak by to mělo být, to jako by se nemělo odlišovat. Samozřejmě. Co vůbec říkáte na ty diskuze dneska, manželství pro všechny, ano, ne, a naši vládní představitelé tam stojí v poslanecké sněmovně a občas tam zaznívají teda až věci, které... Já se jenom přiznám, že já jsem to přestala sledovat. Já jsem kdysi byla kvůli registrovanému partnerství v poslanecké sněmovně. Pohádala jsem se tam s nějakým aktivistou extrémně a řekla jsem mu, že když to chápe moje babička s dědou, tak nechápu, proč to nechápe on. A tak, ale teď už jsem to jako přestala sledovat, ale vím, že až bude takhle. A já vím, že až bude něco důležitý, já se to tady dovím. Ne, a tak je to ostudný, co tam zaznívá. Je to prostě, je vidět, že ty lidi třeba nemají ani vzdělání, nebo prostě přece nemůžou takhle mluvit jako očkovaný, jako chytrý lidi, jo. Tak myslím, že to fakt jako je... Začala rozdělat lidi na očkovaný. Ne, to ne, myslím, že mají očkování proti, já nevím, TBC, nebo tak, prostě, že jsou zdraví a i v mysli. Co by na to řekl Karel dneska? Protože já jsem četl teďka nedávno u tebe příspěvek na sociálních sítích, kde ty se poměrně razantně vyjádřil proti některým politikům. No, tak jasně, já jsem mluvil i v Senátu před časem, že nikoho neohrozíme, když my s Pavlem, s mým partnerem, budeme mít papír na to, že patříme k sobě i majetkově. Protože vlastně se to řeší především, že my máme třeba dům na Karlštejně a ten je jenom Pavla. A já jsem tam jenom trvale hlášený. Protože... To je proto, že jsi starší. Ne, on je starší. Ale v registrovaném partnerství nemůžete mít společně nic. Jako manželé. Ani dva hrníčky, když nejsou prostě napsané na každého, tak to... Takže o tohle třeba nám s Pavlem konkrétně jde. My neřešíme děti, protože nám je dohromady třeba skoro 120, ale majetkové věci určitě. Ale Karel třeba a Jiřina Bohdalová taky, my jsme roznášeli petici za to registrované partnerství a oni to podepsali. Opravdu se toho účastnili. Není to sice dotaz, ale velká pochvala paní Monice. Vypadá úžasně, Ája. Ježíš, moc děkuju. Ano, vypadáš. Vy jste strašně laskavý. A teda jenom děkuju. musím jak kdo zná Moniku Absolonovou osobně, tak ví, že kamkoliv přijede, tak se pohání sama, nervozitu obrovskou a přitom vypadá vždy božsky. A já jsem ji snad neviděl ve špatné kondici ani v kozičce. A tam já už moc nechodím, protože jsem potom ve špatné kondici. Ale... Když vyrazíš, tak už to stojí za to. Ano, tak já kamkoliv, když něco dělám, tak to dělám vždycky pořádně, víte? Ano, doslova. Moniko, ty jsi s Karlem Gottem naspívala jeden z posledních jeho duetů. Ano, na to moje vánoční album. Pojďme zaspomínat, jak k tomu došlo. To bylo strašně hezký. Já jsem takhle, pochopitelně mít duet s Karlem Gottem je jako snem každý zpěvačky, každého zpěváka, protože není tady větší ikony. A navíc výborný zpěvák a vlastně chceš ho vidět při práci. Takže se stalo, že Karel vždycky několikrát za tu dobu, co jsme se znali a od té doby, co se mi dařilo od roku 2002, přestože jsme se viděli poprvé už v roce 1993, tak mě jako, tak jako řekl, no s váma ještě nemám duet, ale já myslím, že to říká jen tak, jako já nejsem úplně takový loktař nebo takový, jako, abych se do něčeho jako pouštěla, takže jsem to brala, on je takový bilej, že to tak říká, vždycky říkal, že mám křišťál a tak to bylo fajn. Řešili si moc nekouřím, abych o ten křišťál nepřišla, prostě vždycky něco řešil. A pak najednou říkal, no vy pořád mi dáváte košem s tím duetem, ale já jsem pořád to brala, že to je jako legrace, než mi někdo z kolegů říkal, ale on ti tím nabízí, že ten duet chce. A já jsem říkala, a on budu dělat, a najednou opravdu přišla ta nabídka konkrétní, že bude dělat desku a že bychom spolu mohli naspívat duet. A ale to bylo, myslím, třeba 4 setkání. A já jsem si říkala, tak on to se mnou asi nechce natočit, on vždycky jo. To už jsem zpíval. A Kája zpíval všechno, že jo. No nakonec jsme ten duet udělali, vyvodila jsem s ním to turné, jsme zpívali, Kája, jak si říkal, že jako zlobil, tak zlobil. Zlobil. To třeba jako zpívali, že jo. Člověk zpívá a pak zpíváš na něj a on na mě různě mrkal, nebo se přede mě stoupe. Mě to úplně rozhazovalo. Byl jako skvělej. No a
Potom já jsem vlastně začala připravovat vánoční desku, ale to bylo zrovna v době, kdy Kája, já jsem byla na mateřský a Kája onemocněl. Takže mě bylo, já jsem se ho nechtěla jako ptát a vlastně můj pan producent Michal Hrubý ze Studia 2 mi říkal, Moni, nechceš tam s někým duet? A říkám, jediný, s kým bych chtěla vánoční duet, je ten Karel a ten teď nespívá, takže nechci. No a Karel se ale začal naštěstí z toho dostávat a my jsme byli poměrně v častém jako telefonickém kontaktu. No a on mi najednou, a myslím, že to byl květen, a my jsme tu desku měli točit už jako od července, a on mi v květnu říkal, no Moničko, tak a já se těším, až spolu něco uděláme. A já, tak to jste neměl říkat. Jak to jako řekl sám. A teď jsem mu to celý vysvětlila, a že budu mít teda vánoční desku, a jestli by, a on, no tak já nevím, tak je květen, tak jestli se to stihne, stihne. No takže jsem mu naposílala zase strašně věcí a to už jsem zpívala, to už jsem, kam do prčic. No a pak mě osvítil Duch Svatý a Krištof Marek, který celou tu desku aranžoval, výborný taky autor, s Karlem se znali, tak já jsem Krištofa požádala, jestli by mi nenapsal píseň, ale byla jsem teda tenkrát, trošičku jsem udělala takovou jako věc, že jsem došla na za naší společnou foniatričkou, orly lékařkou, paní doktorkou Vidrovou. A říkám, řekni mi, odkaď kam Kája teď zpívá, aby mu to bylo komfortní. Já potřebuji, aby on byl v pohodě. A ona mi to řekla, protože já neumím noty, takže ona mi to řekla, já to poslala Krištofovi. A Krištof to napsal a přijeli jsme tenkrát ke Karlově na Bertramku a Krištof říká, hele, pustím vám to, jako zahraju vám. A Karel, no, to je úplně ono. Já jsem říkala, já mu nikdy nesmím říct, že jsem to na něj trochu ušila ve smyslu tady toho. Já myslím, že by to ocenil. No, fakt jsem si dala, aby on se cítil komfortně a podle toho ta, deska, ta písnička se složila a fakt jsme to pak nahráli. A musím říct, že po té nemoci já jsem na tu naší nahrávku jako hrdá, že ten Karel tam je jako v plné síle a že se to fakt povedlo. To sedlo. Ale já myslím, to jsem ti možná nikdy neřekl. Já myslím, že ono, ten duet s tebou stál už dávno, protože ty jsi byla v roce 2003 poprvé na Královnách, to je 20 let, a on byl v publiku s Ivanou a uved Helenu tehdy jako moderátor. A tam se mu moc líbila, protože my jsme si pak volali, on mi říkal pro a proti v té show a tebe konkrétně jmenoval, že to prostě bylo nádherný. Takže já si myslím, že před 20 lety už o tobě přemýšlel, že si to zažila. To tomuhle tématu, já, co si vybavuju jakoby z médií, tak Karel Gott vůbec, když viděl nějaký talent, tak ho dokázal rozpoznat, protože já vím, že třeba zahlad Martinu Balogovou, Martinu Balogovou v Superstar, Moniku Bagárovou, ano, on měl, stál o to s nimi spolupracovat. To bylo výjimečný v tom, že on, že jo, někdo by se třeba cítil ohrožený, že ty jsou teďka jako daleko víc na hitparádě a tak, tak on si zval vždycky mladou generaci na Ježíše, pozval Dana Bártu, spoustu lidí těch výjimečných. A prostě, že si bral ale i chlapy, jako, ano, že vlastně to na něm bylo. Bez jakýhokoliv, myslím i Petra Koláře, nebo určitě, tak bez jakýkoliv obavy, prostě pojďte, zaspívejte se mnou. Tak to bylo taky jako doklad toho, jak byl velkorysý, jo, že já nebyl takový, jakože, aby držel pozici. Ano, on byl strašně. A vlastně on se, to, co jsme se bavili, on se jako inspiroval tím, když byl někdo šikovný, tak ho to vlastně jako zajímalo a on se od toho jako odrazil dál, nebo to možná chtěl nějak překonat, ale vždycky bez jakýkoliv zášti nebo nějakých postranních jako věcí. Ne, to ho posouvalo. Tím ale tu kontinuit... úplně si mě dojal. Ne, ale obdivuhodná ta jeho kariéra je v té kontinuitě, že pořád to prostě jako bylo v těch ve světlech rám, že to neklesalo. Ne. A je taky pravda, že když Karel Gott měl rád, tak naplno. No jasně. A teda musím říct ještě takový, on měl strašně opravdu rád sladký, jak jsi říkal, že 75 nám jste mu tam stáli, tak já jsem tam tenkrát jela mu popřát, myslím, že vy jste nás tam nafotili a já jsem koupila 75 větrníků a špiček a všechno a on byl úplně šťastný. To prostě vidíš, jak on byl úplně jako radostný z toho jako jídla, to jsem miloval. Já teda si pamatuju, a to není nic proti Ivaně, chraň pán Bůh. Ale jenom, že Ivana právě jak na něj dávala velký pozor, tak moc zakazovala různý kachny a takovýhle. A on vždycky po tajmu si to nechával od svých spolupracovníků vozit a pak to tajili a nechával je odvážet i odpadky, aby neviděla Ivana, co ve skutečnosti. A to se Ivaně, pokud na nás kouká, tak si ji omlouvám, že se tady propalujeme. Tak Ivana to prostě myslela dobře. Já určitě. Doufám, že taky, že se na mě nebude zlobit. Nikdy jsem to neřekla. Bylo to v době
Kájovy nemoci a Ivanka fakt jako důsledně prostě dodržovala všechno, aby ten Karel byl zdravý a všechno měl a udělala mu nějaký biosalát a biokapra, bio všechno. A volala mi na Štědrý den v noci a říkala mu, Oňo, já potřebuji normálního kapra, normální řízek, protože Karel je nešťastný. Takže druhý den přijela k nám domů a my jsme jí to nabalili ještě i se svíčkou a ona děkuje, byla úplně jako, ale opravdu její posedlost, aby Kája měl všechno to nejlepší a nejzdravější, byla jednu dobu jako šílená, ale vlastně to je jako krásný a to je ta láska. A já vím, že opravdu se k tomu pojí nádherný historky, jak ten obal z toho mém piku z hotelu se lezl, kachna udělaná, pak se odváželi. Ale věřím tomu, věřím tomu, že Kája je takhle, ale myslím, že už na konci to takhle jako nebylo, že už si dopřával všechno, že to bylo jasný, ale v době nějaký léčby a nějaký naděje, že ještě to bude dobrý, tak Ivanka fakt udělala všechno, aby to bylo v pořádku, ale jenom my tenhle zážitek máme tady s registrovaným partnerem a mým kamarádem. Pavlem. Pavel taky jako měl vždycky období, vlastně ano. Podobný jako Ivanka, různý zdravý životosprávy a já na tady to úplně jako nejsem, nebo jsem schopná to držet třeba den a trošku zruším, ale taky si o tom načtu a taky do toho chci jít a většinou jsem třeba něco upekla, přivezla a Pavel. A já taky rád jím. A Pavel nám to schoval. A nebo jsme chodili do restaurace a dali jsme si sraz Janisem dřív, tak jsme si dali normální jídlo a když přišel Pavel, tak jsme jedli salát. A on si myslel, že jsme prostě pořád bio. Že jsme stále s ním v tom. Tak já doufám, že Pavel na nás nekouká, jak to můžete jít i do budoucna. Ten čas, Moniko, ty se velmi bála, co tady budeme, Janis, co tady 50 minut budeme povídat. Povídat ten čas s vámi oběh neskutečně rychle, ono vzpomínání na Karla Gotta dnes. Po té době, co uplynul trošku ten, nebo opad ten smutek, tak je vždycky zábavný a já věřím tomu, že ty hysterky, který jste s ním zažili, anebo vůbec jak jsme ho poznali, že nám budou stále vyčarovávat úsměv na rtech. Děkuju moc, že jste dorazili. My moc děkujeme za pozvání a vždycky tam bude jako radost, protože jsme ho měli možnost jako poznat a zároveň smutek, že takhle výjimečná bytost tady není. Já jenom vím, že ty vedeš třeba i tvoje kluky k tomu, aby poslouchali Karla Gotta, tak já doufám, že takových rodičů bude víc a že ten Karel Gott tady s námi bude generace. Děkuji moc. Taky a já se snažím, aby jeho písničky žily. Čtyři tenoři je rádi zpívají. Jinak by čtyři tenoři, ještě pojďme říct, já vím, že teďka ty, jak jsi opustil Královny popu a Monika nebude víc žrát, jak jsi říkal. Pardon, to byl takový vtípek, můžu si to dovolit své kamarádi. Takže se budeš věnovat hlavně tenorům. A právě tam můžou slyšet písně. My jsme naspívali ještě za života Karla už Horzní zvon, on to slyšel a líbilo se mu ta nahrávka. A máme ještě Jdi za štěstím, to vlastně zpívá i Monika. Máme Měl jsem rád a mám. Takže snažíme se, aby ty písničky pořád žily prostě a pořád hledali nové posluchače. A já jenom doplním, já jsem zpívám Jdi za štěstím, protože to byla, za to Ivance byla vždycky vděčná, já myslím, že možná už jsem to tady říkala nebo neříkala, rozhodně to říkám na koncertech. Já zpívám píseň Jdi za štěstím, protože já jsem s tím zpívala v roce, v lednu 2019, vlastně v roce, kdy potom teda odešel na jeho z jedním z posledních koncertů. Ivanka mi zavolala v prosinci, byla těsně po porodu Matouška. A říká si, Ivanko, já jsem tlustá, ještě nespívám. Ona říká, Moni, myslím, že bys měla. A teprve tam, protože oni neventilovali Karlův stav, když jsem s ním přijela na zkoušku, jak jsem pochopila, že Kája není dobrý a vybrali jsme, vlastně bylo jasný, že ty písničky, které jsme spolu naspívali, nemůže zpívat, že už ta kondice není taková, ale že zpívat chce. Takže jsme přemýšleli na nějakou písni, kterou má v repertoáru a přišli jsme právě na píseň za štěstím, aby on se nemusel nic učit a že on vlastně na koncertech běžně zpíval první a třetí sloku a druhou vynechával. Takže my v té malostranské besedě Karel zaspíval první a druhou a dohromady třetí, že z toho vzniknul jako duet. A vlastně když odešel, tak já pro mě to byla taková forma terapie. Bylo dlouho, než jsem to vůbec byla schopná zaspívat. Pokaždý jsem se rozbrečela i během toho zpěvu, ale vlastně mi ta píseň zůstala, protože ten text pana Borovce a hudba Karla Svobody je jako výjimečná. Navíc myslím, že ta píseň vznikla ve stejném roce, jako já jsem se narodila. Takže to tak beru, ale vlastně nedávno. To beru přesně, že to bylo takový jako požehnání od toho Káje. A myslím, že Káje byl vždycky moc rád, když ostatní interpretovali jeho písně. Ano, on to jako měl rád. Ano, měl opravdu. Proto chválili ten už Horzní zvon. A mimochodem, Jdi za štěstím, Monika zpívá na Královnách a diváci v září uvidí to na ČT1.
U tebe zpívá Marian Vojtko, myslím, že možná ano. I všichni Krev toulavou. Ano, Krev toulavou máme zaspívala. Tak já jsem zaspívala. Ano, tu máme jako single. A to je pro mě teda ta nejkrásnější píseň od Karla Gotta, nevím. Ale tak já miluju, když milenky pláčou a úplně nejvíc se teda vnímám. Tak máš vlastní zkušenost. A miluju píseň Jsou svátky. Jo, a tu taky jako zpívám a zpívala jsem ji v O2 aréně a na to teda nezapomenu, jak se zachovali ty lidi vlastně. Celá to O2 arena se jako rozsvítila a to budu mít vždycky, ale já jsem teda pokaždý se přiznám, pokaždý jsem slezla z jeviště, tak jsem tam objímala Libora Boučka a brečela jsem mu, protože já jsem prostě v tu chvíli hrozně cítila, že tam nemám zpívat já, že to tam má zpívat Karel, anebo má sedět Karel v první řadě. Hmm. A vlastně hrozně jsem se s ním prala oba ty dny. Moc děkuju za to, že jste v tohle krásné počasí, kdybyste mohli ležet u bazénu. Dorazili jsem k nám do studia. My moc děkujeme, já jdu do Plzně zpívat. A my máme Noc na Karlštejně večer. Plní nasazení a ke svým divákům máte blízko. Děkuju moc. Mějte děkujeme. Se moc hezky, taky děkujeme. Krásný léto. A s vámi se loučím, také přeju krásné léto. S mým kolegou už se uvidíte opět příští středu a užijte si krásný víkend a hodně tekutin.